tak on nenech odejít. The mantra Srila Prabhupada instituted into society at that time is the Narasimha Pranati. Která byla ustanovena Šrilou Prabhupádou v té době, je Nrisimha Pranati. That is same mantra Chaitanya Mahaprabhu also chanted in Jagannath Puri. Tady tu stejnou mantru zpíval Šri Chaitanya Mahaprabhu v Jagannath Puri. Along with a verse from Sri Jayadeva Das's Avatar Stotra. Spolu s mantrou od Jayadevy Das Avatar Stotru, which is found at the beginning of the book Gita Govinda. Která se nachází na začátku knihy Gita Govinda. After seeing the deity of Lord Nrisinhadev in the temple, a potom, co viděl božstvo Pána Nrisinhadeva v chrámu, Chaitanya Mahaprabhu, he offered his respectful obeisances. Chaitanya Mahaprabhu nabídl své hluboké poklony by falling flat on the ground. Že spadl nebo natáhl se na zemi. Then in ecstatic love for Krishna, v extatické lásce ke Krishnovi, he performed various dances, vykonával různé druhy tance, chanted and offered prayers. Zpíval a nabízel modlitby. Also we find in the Vrindavan Leela, také nacházíme ve Vrindavan Leele, the inhabitants of Vrindavan, they used to worship Nrisinhadev. Že obyvatelé Vrindavanu také uctívali Pána Nrisinhadeva. As well as Narayana and so many other avatars. A také Narayanu a další avatáry. Why? Proč? Can somebody imagine why? Může někdo, nebo ví někdo proč? Why they worship Lord Nrisinhadev? Proč uctívali Pána Nrisinhadeva? The inhabitants of Vrindavan. Obyvatelé Vrindavanu. Proč uctívali Pána Nrisinhadeva? Ano, aby Pán Nrisinhadev ochránil Pána Krishnu. This was the only thought they had. Let Lord Krishna be protected. To byla jediná myšlenka, kterou měli. Nechť je Pán Krishna ochráněn. This is why they also worship Lord Narayan. A proto také uctívali Pána Narayana. That Lord Narayan may protect Krishna. Aby Pán Narayan ochraňoval Krishnu. Or any other avatar. Nebo jakýkoliv jiný avatar. May they all protect Lord Krishna. Ať všichni ochraňují Pána Krishna. This is the only motivation of the inhabitants of Vrindavan. To byla jediná motivace obyvatel Vrindavanu. May Lord Krishna be protected. Ať je Pán Krishna ochráněný. In one class at this auspicious day, Srila Prabhupada mentioned. A v jedné přednášce při příležitosti tohoto příznivého dne se Srila Prabhupada zmínil, that the story of Prahlad Maharaj and Lord Nrisinhadev are eternal truth. Že tady ten příběh Prahláda Maharáže a Pána Nrisinhadeva je věčný příběh, věčná pravda. That's the history. To je historie. And at the present time it is the same. A v přítomnosti je to úplně stejné. And in the future it will be the same. A v budoucnosti to bude také úplně stejné. There's always a struggle between the suras and the asuras. Vždycky bude existovat zápas mezi sury a asury. Always a conflict. Neustálý konflikt. Between those who are by nature more sattvic, godly. Mezi těmi, kteří jsou přirozeně sattvičtí, zbožní. And by those who are just the opposite. A těmi, kteří jsou úplný opak. Dvau bhuta sargi lokayasmin daiva asura evacha. Also mentioned in Bhagavad Gita. Je také zmíněno v Bhagavad Gita v tomto verši. There are two types of created beings in this entire material creation. Existují dva druhy živých bytostí v celém stvoření. The divine and the demoniac. Božští a démonští. So Lord Krishna then describes in the 16th chapter the qualities of both. A Krishna vysvětluje v 16. kapitole Bhagavad Gita povahu obou.
according to, let us see, we can skip over this. This we discussed already. Now we have a nice story related to Prahlad Maharaj. Teďka přichází velice pěkný příběh, který se vztahuje k Prahladu Maharážovi. How he was rescued from the ocean. Jak byl osvobozený z oceánu, nebo jak byl vytažený z oceánu. It's a beautiful story. Překrásný příběh. Once Prahlad returned from school. Jednou se Prahláda vrátil ze školy. With a slate in his hand. A they're writing with a chalk on the slate. A měl tabulku, na které měl popsáno, co psal ve škole. Hiranyakashipu noticed that. A Hiranyakashipu si té tabulky všimnul. And he also saw in one corner of the slate the drawing of a chakra. A také si všimnul, že v jednom rohu té tabulky byla namalovaná čakra. And below the chakra, a pod tou čakrou, it was beautifully written the name of Lord Krishna. Tak tam bylo velice překrásným písmem zaznamenáno jméno Krishny. So Hiranyakashipu, he had to control himself. A Hiranyakashipu se musel hodně ovládat. And he asked Prahlad. A zeptal se Prahláda. Now, what did you learn in school today? Tak co se dneska naučil ve škole? Prahlad, as a reply, first offered his obeisances to the Lord. A Prahlád se jako první, co udělal, tak vzal poklony Pánu. All the while Hiranyakashipu suppressed his frustration. A během toho Hiranyakashipu musel opravdu ovládat tu frustraci. Upon hearing Prahlad's prayers, když slyšel Prahládovy modlitby. And he faked that he was very happy. A on také jako se dělal nebo hrál, že je šťastný. With his small son's learning skills. S tím, že jeho syn se učí velice pěkně. He then kneeled down in front of his son. A potom poklekl před synem. Placing his hands on the shoulders of Prahlad. A umístil svoje ruce na Prahládovy ramena. And with a soft voice instructed him. A měkkým hlasem mu dal pokyn. Now, my dear Prahlad. Tak teď, můj milý Prahláde, you must know that the persons who utter the names of Rama and Krishna and Govinda and Vishnu and Madhava, měl bys vědět, že osoby, které vyslovují jméno Krishna, Govinda, Madhava, Vishnu, are actually my enemies. Jsou ve skutečnosti moji nepřátelé. And they will be punished under my administration. A pod mou vládou budou potrestáni. Tell me. Tak mi řekni. From whom did you learn such a prayer at such a young age? Od koho ses naučil v takhle mladém věku tuto modlitbu? Then Prahlad, with the innocence of a child, told his father. A potom Prahlád s nevinností dítěte odpověděl otci. That it is not good to blaspheme someone. To není dobré někoho pomlouvat. Who's uttering the names of the Lord. Ten, který vyslovuje jména Pána. And that he should instead take shelter of the Lord. Ale měl by přijmout útočiště u Pána. And become purified by chanting his holy names. A měl by se očistit zpíváním jeho svatých jmen. Now Hiranyakashipu's anger slightly increased. A nyní ten hněv Hiranyakashipua se trochu zvětšil. He told his son. Říká synovi. That he severely deviated from what he should have learned instead from his teachers. Že se úplně odchýlil od toho, co se měl naučit od svých učitelů. He said that he cannot tolerate seeing the face of his son. Že nemůže, a on říká, já vůbec nemůžu tolerovat, abych se na tebe díval. Who's uttering the names of the Lord. Protože vyslovuješ jméno Pána. Just like his greatest enemies do. Stejně jako to dělají moji nepřátelé. And he ordered his servants at once. A dal pokyn svým služebníkům. To bring Prahlad's teachers immediately. Okamžitě přiveďte Prahládovi učitele sem.
duly tight in shackles. Pěkně je svažte. Hiranyakashipu severely chastised Chanda and Amarka. A Hiranyakashipu velice tvrdě začal nadávat Sandovi a Amarkovi, For teaching his sons these nonsense prayers. že učí jeho syna takové nesmyslné modlitby. Despite the teacher's plea for innocence. Ačkoliv oni se cítili nevinní. He instructed his son to give up the company of such teachers. A dal pokyn synovi, aby se zbavil společnosti takových učitelů. Because a man is known by whom he associates with. Protože člověk je známý tím, s kým se sdružuje. Even a gem starts smelling when dipped into stool. Dokonce i drahokam začne smrdět, pokud je ponořen do výkalu. Prahlad, despite my prowess of ruling the entire universe, A Prahlad dokonce i přes sílu mé vlády. you desire to glorify another ruler? Ty jsi ochotnej a schopnej oslavovat jiného vládce. Those who are chivalrous and warrior-like are the real masters in this world. Ti, kteří jsou stateční a bojovníci v tomto světě, to jsou skuteční vládci. Prahlad, at once give up your ignorance. Takže Prahláde, okamžitě se zbav té nevědomosti. Other people from our clan will ridicule you. Protože se ti budou smát ostatní lidé z našeho klanu. They will say, A oni řeknou, just see Prahlad is praying to Vishnu. Tak vidíte, on se dokonce ten Prahlad modlí k Višnuovi. It is like a cat praying to a mouse. Stejně jako se kočka modlí k myši. Or a peacock worshipping a serpent. Nebo páv, který uctívá hada. Hiranyakashipu then ordered the teachers to arrange for proper education for his son. A potom Hiranyakashipu zařídil, aby učitelé učili správným způsobem Prahláda. Prahlad then continued his studies, Potom Prahlad pokračoval ve svém studiu, but despite of his worldly studies, he became more devoted to Lord Vishnu. a i přes další studium se stal více a více odevzdaným Pánu. See, that's the sign of a true devotee. Takže tady vidíte, to je skutečná známka oddaného. As more a true devotee is restricted in his practicing Krishna consciousness, as more he wants to practice. Že čím více je omezován takový skutečný oddaný ve svém praktikování vědomí Krišny, tím více se odevzdává. As more he becomes restricted, as more he becomes devoted to Krishna. A čím více je omezován ve svém vědomí Krišny, tím více je odevzdaný nebo nakloněný Pánu. Any obstacle for a true devotee is nothing but an opportunity to surrender to Krishna even more. Jakákoliv překážka v životě oddaného není nic jiného, než další možnost, jak se více odevzdat Pánu. When Prahlad finished his lessons after some time passed, A potom, co nějaký čas prošel a Prahlad dokončil své studium, Hiranyakashipu desired to see his son again. Hiranyakashipu se rozhodl, že by chtěl znovu opět vidět svého syna. Upon seeing him, he praised him Potom, co ho uviděl, tak ho začal chválit. and explained that his own childhood, A vysvětlil, že in his own childhood, his teachers also tried to throw his conscience into illusion. A on vysvětlil, že dokonce i v jeho osobním dětství, když byl ve škole, tak se ho učitelé snažili se odvést jeho svědomí. Hiranyakashipu talks about himself now. A tady You to, understood? tady to vysvětlil Hiranyakashipu o sobě. That he understands why Prahlad previously behaved this way. A proto on chápe, proč se Prahlad choval takovým způsobem předešle. So Hiranyakashipu, he tried his best to show some understanding of the previous behavior of Prahlad. A tímto způsobem se Hiranyakashipu snažil ukázat,
že má pochopení pro to chování a jednání Prahláda, které ukázal předešle. But now he thought he could see that his son was properly educated. A teďka mohl vidět, že jeho syn byl správným způsobem vzdělán. And that he was consequently shining like the sun. A že neustále zářil jako slunce. Hiranyakashipu, he didn't know that Prahlad was shining like the sun because of his devotion to Vishnu. He thought because of his mundane education he was shining like the sun. A Hiranyakashipu si myslel, že teďka září jako slunce jeho syn Prahlad jenom kvůli tomu, že dostal to světské materiální vzdělání. Shining like the sun in a cloudless sky. Zářil jako slunce na nebi bez mraku. He then expressed his desire to one day hand over the entire throne kingdom to his son, to his worthy son. A vyjádřil svoji touhu, že jednoho dne předá vládu celého království Prahládovi. So Hiranyakashipu, he was so happy. Hiranyakashipu byl tak šťastný. But to his utter disappointment, ale k jeho zklamání Prahlad again began to glorify Lord Vishnu. Prahlad znova začal oslavovat Pána Višnua. Now Hiranyakashipu could not control his anger any longer. Ale teďka Hiranyakashipu už nedokázal ovládat svůj hněv. He at once ordered his soldiers, Okamžitě dal pokyn svým vojákům. kill this worthless creature. Zabijte to zbytečné stvoření. Cut the parts of his body into pieces Rozsekejte ho na kousky and throw him to the jackals and vultures. a předhoďte ho šakalům a těm supům. Today I want to see his so-called Lord and Protector. Teďka nebo dneska chci vidět jeho takzvaného pána a ochránce. But somehow whatever these soldiers tried to do, Ale nějak cokoliv se snažili udělat ty vojáci, they could not harm Prahlad, nemohli ublížit Prahládovi, who was all the while absorbed in deep meditation on Lord Vishnu. který byl neustále pohroužen v meditaci na Pána Višnua. The weapons instead instantly returned to the soldiers. Naopak, všechny ty zbraně, které se snažili použít, se obrátily proti vojákům And started chasing them. a začali pronásledovat je. Eventually Hiranyakashipu called the snake charmers. A nakonec zavolal Hiranyakashipu své zaklínače hadů. And ordered them to devise a plan to kill Prahlad by the bites of the most poisonous snakes. A vysvětlil jim, že se rozhodl, že jeho syn Prahlád bude zabit hadím ušknutím těch nejjedovatějších hadů. But the poor snakes, instead of biting Prahlad, lost their teeth. Ale chudáci hadi, namísto aby uštkli Prahláda, tak jim vypadly všechny zuby. And blood started oozing from their mouth. A krev se začala řinout z jejich úst. Gradually Hiranyakashipu began to understand. A konečně, postupně Hiranyakashipu začal chápat, that his son seems to possess mystic powers. že jeho syn, to vypadá, že má nějaké mystické síly. And he became actually worried about his own protection. A začal se bát o svoji vlastní ochranu nebo bezpečí. So one day he called his intimate associates A jednoho dne zavolal své blízké společníky and in a very secret meeting na velice tajné schůzce. decided to wait till Prahlad falls asleep. Decided? He decided to wait till Prahlad falls asleep. A rozhodl se, že počká, dokud Prahlád neusne. And then tie him up with a special snake cords called Napapasha. A chtěl svázat Prahláda Maharáže těma hadíma smíčkama, které se nazývají Naga Šápa. Naga Páša. Napapasha. Nápapáša. And then throw him into the ocean. A potom ho hodil do moře. Prahlad was in deep meditation. Prahlád byl v hluboké meditaci. But they thought he was sleeping.
A on si myslel, že spí. They tied him, Tak ho svázali, took him to the shore, přinesli ho na břeh and threw him into the violent waves of the ocean. a hodili ho do divokých zmítajících se vln oceánu. Now there were so many dangerous aquatics. A tam se nacházelo tolik mnoho nebezpečných vodních živočichů. And they thought as Prahlad Maharaj appeared to them like a glowing fireball. A tady těm nebezpečným vodním živočichům se Prahlad jevil jako ohromný zářivý kotouč. And they were afraid to approach him. A hrozně se báli se k němu přiblížit. The ocean's waves carried Prahlad quickly to the shore. A vlny oceánu velice rychle přinesli Prahlada Maharáže na břeh. And the ocean personified appeared to Prahlad. A oceán zosobněný se zjevil před Prahlad Maharážem. And offered several gems as a gift and offered prayers to Prahlad. A nabídl mu různé drahokamy jako dárek pro něj a uctíval ho modlitbami. Just then Garuda was sent to Lord Narayana. A zrovna v tu chvíli Garuda byl poslán Pánu Narayanovi, To rescue Prahlad. aby ochránil Prahlada Maharáže. So that strong snake wrapped around the tender body of Prahlad became the food of Garuda. Aby se to hadí tělo, které omotávalo jemné Prahládovo tělo, aby se stalo potravou Garudy. Prahlad in turn praised the ocean. A Prahlád na oplátku se modlil k oceánu, Mentioning that Lord Vishnu himself was residing in the ocean. protože si byl vědom, že Pán Višnu samotný sídlí v oceánu. And that he was seeking the blessings of the ocean. A on chtěl požehnání oceánu, To receive the darshan of Lord Vishnu, aby mohl získat daršan Pána Višnua, his supreme object of meditation and surrender. nejvyšší objekt meditace a odevzdání. So Prahlad, he stayed for a long time that night at the shore of the ocean. A ten den se Prahlad zůstal na břehu oceánu dlouho do noci. And he offered beautiful prayers to Lord Vishnu. A nabízel úžasné, krásné modlitby Pánu Višnovi. Prahlad did not feel himself qualified to be able to see Lord Vishnu. Prahlad se necítil kvalifikovaný, aby byl schopen vidět Pána Višnu. And tears began flowing from his eyes. A slzy začaly téct z jeho očí. His heart began to sink in an ocean of regret and anxiety. A jeho srdce se začalo utápět v úzkosti a také lítosti. That he fell unconscious to the ground. Že se skácel k zemi v bezvědomí. All of a sudden, the omniscient supreme personality of Godhead, Sri Vishnu, appeared. A v tu chvíli najednou se vševědoucí Pán Višnu zjevil na scéně. And took Prahlad on his lap. A vzal Prahláda na svůj klín. Prahlad regained his consciousness. Prahlád obnovil své vědomí. And looked into the beautiful lotus-like eyes of Lord Vishnu. A zadíval se do překrásných lotosu podobných očí Pána Višnu. His transcendental body was dark as the waters of the river Jamuna. A jeho transcendentální tělo bylo krásné jako tmavá voda řeky Jamuny. Prahlad shivered with fear, surprise and ultimate happiness. Prahlád se třásl strachem a překvapením. Like a beloved mother, Lord Vishnu fondled Prahlad and embraced him frequently. A jako láskyplná matka objal Pán Višnu Prahláda. Lord Vishnu desired to grant Prahlad any boon he wished for. Pán Višnu chtěl předat Prahládovi jakékoliv požehnání, nebo vyplnit jakékoliv přání a touhu, kterou měl Prahlád. But Prahlad refused. Ale Prahlád odmítl. He only wished to develop so much devotion and service to Lord Vishnu, life after life. Jediná jeho touha byla, aby rozvíjel život za životem co největší oddanost Pánu Višnovi. As he has seen by the example
of Garuda. Tak, jak to viděl v příkladu Garudy. Before his departure, Lord Vishnu assured Předtím, než pán Višnu zmizel ze scény, tak ho ujistil, that he will never leave the association of Prahlad. že nikdy, že nikdy nestratí, nebo že Prahlad nikdy nestratí jeho společnost. And that he will appear soon in a very special form. A že se velice brzy objeví ve velice speciální podobě. To kill Hiranyakashipu Aby zabil Hiranyakashipua and grant him liberation. a zajistil mu osvobození. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Shri Pánu Nrisinhadévovi Jai. Gopimanande. Hari. So, it's exactly 12 now. What is the program now? MC, konferencie nebo někdo, kdo se stará o program dnešní, může prosím vás informovat všechny ostatní odané, jaký bude další program, co následuje teďka. Následuje recentování manter, ale Shandu